krásný večer. Ráda bych vás dnes seznámila s velmi zajímavou firmou. Její název je World Ventures a ve světě působí od roku 2006. Do České republiky a na Slovensko se teprve dostává. Heslo firmy je Make a Living Living. Co to znamená? Volným překladem bychom mohli říct: žij svůj život naplno a přitom vydělávej, nebo také vydělávej si užíváním života. Spojit tyto dvě činnosti se podařilo právě firmě World Ventures. Podívejme se nejprve na základní informace o firmě. Její zakladatelé Wayne Nugent a Mike Askew získali v roce 2010 za svou myšlenku a za založení firmy titul Podnikatelé roku. Jde o soukromou firmu bez zadlužení, která udělala za dobu své působnosti, to jest od roku 2006, tedy zhruba 7 let, obrat přes $500 milionů. Jen tak pro zajímavost 2 poslední údaje. Rok 2011 to bylo 91 milionů, v roce 2012 to bylo 143 milionů dolarů. Tedy nárůst za poslední 2 roky více než 50%. Jak vidíte, firma teprve čeká na svůj vzlet k výšinám. Nicméně už nyní World Ventures patří mezi 100 nejúspěšnějších firm na světě. V současné chvíli je na 74. místě podle Direct Selling News. Je také čekatelem Asociace přímého prodeje DSA a myslím si, že o její kvalitě nemusíme pochybovat. Tady namátkově vidíte firmy, se kterými World Ventures spolupracuje. A jsou to sama zvučná jména: Hilton, Louis Hotel, Virgin, Disney, Royal Caribbean, Americké aerolinie a tak dál. Není se proto čemu divit, že jak firmu World Ventures, tak lidi, kteří s ní spojili svůj život, vidíme na hlavních stránkách časopisů. Firma má v tuto chvíli přes 390 000 zákazníků a partnerů. Jak jsem řekla, vznikla v roce 2006 na území Spojených států amerických. V roce 2009 se dostala do Velké Británie a odsud se dále potom šířila. V současnosti je otevřeno 22 států. Mezi ně patří Kanada, Kypr, Řecko, Izrael, Švédsko, Norsko, Kenia, Botswana, Jihoafrická republika, Malta, Singapur, Německo, Holandsko, Rusko, Rakousko, Maďarsko, Slovinsko, Irsko, Island a v nejbližší době se plánuje Malajsie, Brazílie, Polsko, Dánsko, Finsko a my všichni, kteří jsme tady, věříme, že i Česká republika a Slovenská republika. Jak vidíte, jsme na začátku něčeho úžasného. Co firma nabízí, že je tak úspěšná? World Ventures působí v tom největším, nejzábavnějším a také velmi vzrušujícím odvětví, a to je cestování. Nabízí dovolené, hotely, letenky a to vše za garantovaně nejnižší ceny nebo dokonce zdarma. Za chvíli si o tom řekneme víc. V tuto chvíli bych si dovolila krásný citát. V 5. století našeho letopočtu napsal svatý Augustín ve své knize City of God nádhernou myšlenku. Svět je jako kniha a kdo necestuje, jako by četl jen jednu stranu. Proč vlastně lidé cestují? Jsou lidé, kteří volí takzvaně kulturně poznávací zájezdy. Chtějí obdivovat krásy toho, co vznikalo před dávnými časy. Láká je historie, kouzlo lidského umu. Další formou jsou rekreační dovolené. No a tady máme na výběr. Buď to v létě někde za sluníčkem, nebo v zimě do hor a užít si radovánky na sněhu. Dovolila jsem si sem dát i svůj tajný sen. A to, proč jsem vstoupila do firmy World Ventures. Vidět zapadat slunce ve všech koutech světa na vlastní oči. Možná si v tuto chvíli pomyslíte, krásné fotky, ale kde na to člověk má brát? Je jedno, jestli myslíte čas nebo peníze. Tady bych si dovolila ukázat 2 grafy. Na tom prvním vidíte stoupající počet lidí vyjetých ze své země pryč, tedy na zahraniční dovolenou. Je to rozdělené barevně, ale to není důležité. Důležité je, že rok co rok stoupá
počet lidí, kteří odjíždějí na zahraniční dovolenou. Na druhém grafu, na tom spodním, vidíte přísun peněz do české pokladny ze zahraničního cestovního ruchu. I tady je stoupající tendence. V roce 2011 to bylo 138 miliard, v roce 2012 147 miliard korun. Není v tom započítaný český turista, český človíček. Jsou to opravdu pouze lidé, kteří přijeli ze zahraničí k nám do České republiky. Obrat v cestovním ruchu je celosvětový 7 bilionů dolarů. Předpokládá se jeho další růst. Jen tak pro přesnost za sedmičkou je 12 nul. Takže 7 bilionů amerických dolarů je celosvětový obrat v cestovním ruchu. Je to například 600krát více než ve wellness. Takový malý důkaz. Dubaj. Před několika lety poušť. Nyní jedna z nejluxusnějších turistických destinací světa. Proč tomu tak je? Vládnoucí rodina šejků investuje do hotelů a ví, že se jim tato investice vrátí, protože lidé chtějí odpočívat, relaxovat a pokud je to v luxusu, tak je to super. Navíc až jednoho dne vyschne ropa, tak Dubaj díky cestovnímu ruchu určitě v pohodě ekonomicky přežije. Vraťme se ale zpátky k našim cestám. Ať už cestujeme na dovolenou za relaxem, nebo ji strávíme aktivně, tak zážitky, které nám vzniknou na těchto cestách, nám nikdo nevezme. Na dovolené jsme totiž jako vyměnění. Žijeme jiný život, na chvíli zapomínáme na starosti, na práci, jen tak si užíváme pohodu a uvolnění. Cestování s World Ventures je velmi zážitková věc. Ukážu vám na konci několik videí, na kterých právě uvidíte, jak se žije s firmou World Ventures. Možná jste si všimli, že na těch předchozích snímcích, jak jsem ukazovala, drží lidé v rukou modrou vlaječku. Na ní je nápis You should be here. Měli byste tady být. To je způsob, kterým se firma šíří po světě. Lidé jezdí na dovolené, tam se fotografují, natáčejí videa a tyto potom sdílejí pomocí internetu a sociálních sítí. Takže tímto způsobem se firma dostala z Ameriky do Anglie a do dalších států. Teď vám povím, proč firma garantuje nejnižší ceny. Firma World Ventures vlastní online vyhledávač. Ten se jmenuje Rovia a umožňuje nám najít ty nejlevnější letenky, hotely. Řekněme si to na příkladu. Chcete odletět za 2 měsíce třeba do LA. V tuto chvíli zajdete do vyhledávače, podíváte se na ceny, vyberete si ty aeroliny, které jsou nejlevnější, letenku si zabukujete, zaplatíte a čekáte na svůj odlet. Celou tu dobu od vašeho zakoupení letenky až po dobu vašeho odletu vám systém Rovia hlídá tuto cenu. Co to znamená? Pokud by se během těch 2 měsíců, než vy nasednete do letadla a odletíte, objevila levnější varianta letu, tak vám systém vaši letenku přebukuje. Je prostě a jednoduše zakoupí vám tu levnější variantu a rozdíl z cen vám vrátí na váš účet. I kdybyste vy sami byli aktivní a vyhledávali si ceny a zjistili nebo našli levnější variantu, pak vám systém vrátí 150% z rozdílu cen. Ano, slyšíte dobře. Pokud byste vy sami našli levnější variantu přes někoho jiného než je Rovia, tak vám World Ventures vrací 150% z rozdílu cen. Samozřejmě na ten samý let, který vám nabídla Rovia. Rovia se stala nejenom v roce 2012 nejlepším vyhledávačem roku. Byla budovaná 27 let a i proto patří k těm nejlepším ve světě. Samozřejmostí je telefonická asistentka 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Je vám k dispozici, aby vám poradila s výběrem dovolené, se zamluvením hotelu, se zabukováním letenky, ale pokud už i na dovolené jste, tak s jakýmkoliv problémem. Zavolat taxi, poradit restauraci, zakoupit třeba vstupenky do kina, s opravou auta, pokud by to bylo nutné a tak dál. Teď se podívejme na pár aktuálních nabídek. Velmi žádané jsou takzvané kruizy. To jsou výlety po mořích na luxusních lodích. Odjezdy máme z Ameriky i z Evropy. Začínáme na ceně $69.
Tady jsem vybrala na Bahama Cruise na 5 nocí za $134 na osobu. Myslím si, že je to bezkonkurenční cena. Dopředu upozorňuji, že nabídky budou opět doplněny fotografiemi lidí s modrou vlaječkou You should be here, jako důkaz toho, že už se takového podobného zájezdu nebo dovolené zúčastnili a takto sdílejí ty své zážitky spolu s dalšími právě pomocí internetu. Tady je nabídka pro rodiny s dětmi. Jistě jste si všimli, že na začátku ve firmách, které spolupracují s World Ventures, byl uveden i Disney a Disneyland je proto pro naše partnery a zákazníky otevřen. S firmou World Ventures můžeme navštěvovat i různé sportovní akce. Wimbledon, NBA, US Open, Formule 1 a další. Jelikož firma bývá často sponzorem, tak i ceny na tyto akce jsou velmi rozumné. Dole vidíte v barvách World Ventures automobil a závodníka, který se zúčastnil NASCAR Daytona závodu. Firma začínala v tom roce 2006 se 36 nabídkami. V roce 2012 už to bylo více než 1100 destinací s možností dovolených. Nabídky máme v Americe, v Evropě, v Asii, v Africe, všude, po celém kontinentu. Pojďme se na pár aktuálních nabídek podívat. Mexiko, Maďarsko, Thajsko, Arizona, Malta, Čína, Chicago, Malajsie, Severní Afrika a jak vidíte na tomhle obrázku je i nabídka Praha. Tady bych se na chvilinku zastavila, protože můžeme srovnat nabídku v hotelu přímo i s nabídkou World Ventures. Když byste se podívali do hotelu, jedná se o 5hvězdičkový hotel Corinthie, tak tam nenajdete levnější variantu, než je $150 za noc na osobu. Tady, jak vidíte, vám nabízí firma World Ventures 3 noci za cenu $149. To znamená, oproti přímému zabukování hotelu je tam úspora zhruba 70%. Tuto nabídku využili v loňském roce zahraniční návštěvníci a v letošním roce je otevřená pro zájem opět. Firma World Ventures klade důraz i na školení, na osobnostní rozvoj. Tady je ukázka z loňského Mexika, kde bylo 1900 lidí. No a všichni se těšíme v červnu do Athén, kde by mělo být 7000 lidí. O co tam jde? Nejlepší lidé v biznisu ukazují cestu, kterou oni šli a která je přivedla k úspěchu. Proto na tyto akce jezdí velké množství převážně mladých lidí, kteří chtějí znát a chtějí ve svém životě poznat, co je to úspěch a chtějí za ním jít. Firma World Ventures nám nabízí i skupinové zájezdy, rodinné dovolené. To znamená, pokud jsme například 6členná rodina nebo parta lidí, kteří bychom chtěli si nechat udělat na míru nějakou dovolenou, nějakou nabídku, máme možnost. Ale navíc máme i na výběr z několika tisíc destinací i možností, jak si vyjet s rodinou nebo přáteli. Vychází jednotlivce takový pobyt na necelých $10 za noc. Ano, máme několik tisíc nabídek, kde týden vychází za méně než $400 pro celou skupinu. Já jsem nedávno hledala třeba Malorku a vychází tam, ta je poněkud dražší v uvozovkách, vychází tam $100 na noc pro 6 lidí, to znamená nějakých $17–18 na osobu, což si myslím, že je taky nádherná cena pro tu danou destinaci. Shrňme si to. Tak, 4 a 5 hvězdičkové hotely, all inclusive od 3 do 16 dnů, výlety na lodích, letenky, sportovní akce, festivaly, romantika, příroda, navíc slevy na zábavu, na nákupy, na stravu, prostě dalších až 50% z cen běžných. Členství v takovém VIP klubu by mělo stát několik tisíc dolarů. To, abychom se my stali právoplatnými a plnohodnotnými partnery firmy World Ventures, tak zaplatíme jen jednorázově $300. Poté je $60 měsíční paušál, který ovšem za splnění jednoduché podmínky nemusíme platit.
K té podmínce já se za chvilku dostanu. V tuto chvíli bych vám ráda řekla, co obsahuje těch $300 vstupní balíček. Skládá se ze 2 balíčků, a to z klientského neboli členského. Ten slouží k využívání všech služeb, a to včetně jedinečného rezervačního systému Rovia. I hned po registraci vám vlastně přijdou 3 linky a jeden z nich je právě do systému Rovia a vy můžete i hned začít prohlížet si ty nejlepší ceny a využívat tento rezervační systém pro sebe, pro svou rodinu i pro své známé. Druhý balíček, který je obsažen v těch $300, je $100 a to je obchodní. Je potřeba k tomu, abychom mohli šířit tuto myšlenku a s firmou World Ventures profitovat. Nakousli jsme téma peníze, pojďme si o nich chvilku popovídat. Podle Českého statistického úřadu byla v loňském roce průměrná mzda 24 626 korun. Podle další statistiky 60% obyvatelstva na tuto mzdu nedosáhne. Nevím, jak jste na tom vy, ale pokud patříte do této kategorie lidí, tak firma World Ventures má pro vás skvělé řešení. Nejenom možnost ušetřit 50, 60, 70% z nákladů na vaše cestování, ale také máte možnost skvěle si s firmou vydělat a s tím je spojené i cestování zdarma. Pokud patříte mezi těch 40% lidí, kteří mají plat vyšší než je průměrná mzda, tak i pro vás máme skvělou nabídku. Jelikož budete pravděpodobně podnikatelé, tak díky spolupráci s firmou World Ventures si můžete odepsat z daní všechny své dovolené, zájezdy, lety, zahraniční pobyty. Vše si můžete v rámci rozvoje podnikání v cestovním klubu dát coby služební cesty do svých nákladů. To je zajímavá možnost. Nemyslíte? Tady taková malá provokace. A to, jak vypadá kancelář ve firmě World Ventures. Teď vám v krátkosti ukáži, jak z partnerství s firmou World Ventures profitovat, abyste takovouhle krásnou kancelář měli i vy. Jak jsem na začátku ukazovala, firma World Ventures se rozšiřuje po světě díky sdílení zážitků, sdílení fotografií, videí, a to na YouTube, Facebookem, je úplně jedno jakým způsobem. Tomuto se říká referenční marketing. Jde o globální biznis, to znamená, nemáme ohraničené žádné hranice. Je jedno, komu tyto fotografie ukážeme, na kterém kontinentu, ve kterém státě. Firma World Ventures rozděluje lidi do struktury podle takzvaného binárního systému. To znamená vpravo a vlevo. Podle toho je potom i odměňovací systém. Na ten se teď v krátkosti podíváme. Marketingový plán je jinak součástí jiného školení, tady ho projdeme opravdu jenom krátce. Ta podmínka, o které jsem mluvila, abyste nemuseli platit $60 měsíčně paušál, tu máte zobrazenou na tomto slajdu. Doporučíte-li 4 kamarády, 4 známé nebo 4 naprosto cizí lidi, přes který vás kontaktují na základě vašich fotografií, doporučíte jim firmu World Ventures, oni se stanou vašimi partnery a vy od této chvíle neplatíte měsíční paušál. Je jedno, jestli je to v průběhu týdne, 14 dnů, půl roku, roku. Není to omezené časově. Prostě v okamžiku, kdy budete mít 4 aktivní partnery, tak od této chvíle neplatíte měsíční paušál. Navíc za každého přímého partnera, kterého vy k firmě World Ventures přivedete, získáváte provizi $20. Jak jsem řekla, jde o binární systém. Lidé se řadí vpravo a vlevo. Pokud budete mít 3 aktivní lidi na pravé straně a 3 aktivní lidi na levé straně, uzavírá se vám takzvaný cyklus. Za tento dostanete zaplaceno $200. Navíc, jak tady vidíte, 100 cestovních dolarů, to bych ráda vysvětlila, každý 6. cyklus se vám připíše na váš účet $100 takzvaných travel dollars, neboli cestovní dolary. Ty jsou určeny na to, abyste jezdili na dovolené. To znamená, jednou za rok
podle počtu cyklů, které vám samozřejmě během toho roku se vygenerují, budete mít na svém účte určitý počet cestovních dolarů a za ty potom jedete zdarma na svou vlastní dovolenou. Kvůli tomuto bonusu vstupují do firmy převážně pánové. Jedná se o BMB bonus. Vy dostáváte na svůj účet $600 každý měsíc, pokud se kvalifikujete na BMB bonus. A to po dobu 3 let. Můžete ho využít na zakoupení nového auta nebo i staršího. Podmínka je, že to auto musí mít značku BMW a mělo by být stříbrné barvy. Četla jsem teď nedávno, že v některých státech museli povolit i šedou, protože výroba nestíhá. Kvalifikace je totiž jednoduchá, stačí vám 20 nových aktivních partnerů během měsíce. V minulém měsíci, i když v České republice ještě nejsme otevřeni, se podařilo kvalifikovat na BMW bonus 2 našim spolupracovníkům a kamarádům. Jirko, Jožko, blahopřeji. Jak vidíte, každé 2 hodiny se ve světě kvalifikuje nový člověk právě na tento autobonus. Co se mi líbí na firmě World Ventures je jedna věc. Pokud byste neuvažovali o koupi nového auta, nebo by se vám třeba nelíbila značka BMW, nezoufejte, vy o tyto peníze nepřijdete. Ale jakmile se kvalifikujete, každý měsíc se vám připíše $600 a vy je můžete využít na cestování. Takže opět máte možnost cestovat zdarma. A to, pokud nebudete chtít využít BMW bonus na automobil. Samozřejmě, že firma World Ventures nabízí i další bonusy. Nebudu se jimi nějak moc dlouho zabývat, ale je to například ředitelská dovolená, bonus na jachtu, je tam potom i bonus na jiné auto, na letadlo, bonus na dům. Toto všechno samozřejmě chce už mít za sebou kus cesty a kus práce. Nicméně chtěla jsem vás nalatit na to, že firma je štědrá, velmi štědrá a opravdu své aktivní spolupracovníky si hýčká. Tady se podívejme na pozice, které ve firmě World Ventures máme a na výdělky, které můžeme na daných pozicích dosáhnout. Platí i zde, stejně jako v každé jiné firmě, že výkon se vyplatí. První pozice, které dosáhnete v případě, že na pravé straně budete mít 30 aktivních lidí, na levé straně budete mít 30 aktivních lidí, tak je senior reprezentant. Od této chvíle, od této kvalifikace se stáváte nejenom senior reprezentantem, ale jakoby zaměstnancem firmy. To znamená, máte nárok na plat. Někdo tomu říká pasivní příjem, někdo tomu říká důchod, já tomu říkám plat. Od této chvíle, od této první pozice už máte nárok na to, aby vám každý měsíc automaticky přibylo na vašem účtě pár dolárků. Na té první pozici je to do výše $500. No a kolik si můžeme na první pozici vydělat maximálně? Je to $8,500 měsíčně, což si myslím, že je krásný příjem. Na druhou pozici, to je ředitelská pozice, je potřeba mít na pravé straně 90 aktivních lidí a na levé straně 90 aktivních lidí. Podotýkám, že lidé jsou to ne vaši přímí všechno, ale jsou to lidé i vašich sponzorů, nadsponzorů a také tam samozřejmě se vaše struktura rozvíjí dál. Vše je o duplikaci. Na pozici ředitel už máte nárok na pasivní příjem každý měsíc až do výše $2000. Samozřejmě i aktivní příjem z cyklu a podobně, ale to se do tohohle nepočítá. Na této pozici si můžete vydělat maximálně $10,000 každý měsíc. Ty další pozice už, jak jsem říkala, chce trošičku víc práce, ale podívejme se na ty výdělky, ty potom stojí za to. Všichni se těšíme, až jednoho dne oslavíme například mezinárodního marketingového ředitele. Já osobně to teda oslavím velmi bouřlivě. No, tahle fotografie, když jsem ji viděla, mě namotivovala k tomu, abych udělala takové malé srovnání klasického života
a života s firmou World Ventures. První srovnání se týká zaměstnání. Na jedné straně vidíte, ať už klasické zaměstnání nebo podnikání, jsou tam povinnosti, je tam stres, je tam únava. Prostě musím tu práci udělat. Jak vidíte, práce ve World Ventures je cestování. To znamená pláže, pohoda, úsměvy, romantika. Co si kdo vybere. Na druhém slajdu jsem srovnala rodinný život. Taková unavená maminka a vystresovaný tatínek, kteří přijdou unavení z práce, na ty své děti nemají ani moc náladu, ani moc času. Když se podíváte na lidi z World Ventures, tak tam uvidíte jen rozářené oči, úsměv od ucha k uchu a šťastné děti, šťastné dětství. Přesně tak, jak by to mělo vypadat. Poslední snímek nám ukazuje závěr našeho života. Buď toho můžeme strávit v domově důchodců, což rozhodně není můj sen, anebo si každý den až do toho posledního plnými doušky vychutnávat. To je něco. Život, jak bude vypadat, to rozhodnutí je na každém z nás. Můj oblíbený citát, kterým se řídí, říká, že úspěch je dělání toho, co chceš, kdy chceš, kdekoliv chceš, s kýmkoliv chceš a tak moc, jak jen chceš. Ptáte se, proč si vybrat právě World Ventures? Z jednoho důvodu. Cestování je produkt trvalý, emotivní. Každý, ale opravdu každý ho využije. Pojďme si odpovědět na pár otázek. Chcete cestovat? Líbí se vám cestování? Chcete užít spoustu zábavy? Nechcete utrácet za dovolené výmění? Naopak, chcete si vydělat, chcete mít víc peněz, které si můžete užít? Neváhejte. Právě teď je ten správný čas, protože cestovní ruch je společenský fenomén, jehož vliv proniká do mnoha sfér lidské činnosti. Je celosvětový a jde o odvětví ekonomiky, které se velmi dynamicky rozvíjí. Za vstup do tohoto exkluzivního klubu zaplatíte $360, ale už jednou dovolenou je budete mít zpět. Navíc, pokud podnikáte, získáte perfektní nástroj na služební cesty. Můžete ho využít pro jakýkoliv obchodní systém. Pojďme se seznámit s bohatými kolegy ze zahraničí na našich společných dovolených, protože co když to nejsou jen budoucí přátelé, ale i třeba klienti. Otvírá se nám celý svět. Využijte příležitosti, pokud možno co nejdříve nakontaktujte toho, kdo vás sem pozval. Jak jsem řekla, lidé se registrují pod sebe a vy nevíte, kdo z přítomných bude rychlejší než vy, a než vy si to rozmyslíte, on už bude mít své místo a vy se stanete součástí jeho struktury. Já se v tuto chvíli s vámi rozloučím. Doufám, že se uvidíme na některé ze společných dovolených snů, někde na pláži. Tady na vás čeká velmi skvělá parta lidí, kteří už ve World Ventures jsou. Já vám děkuji za pozornost. Pustím vám, jak jsem slíbila, videa, jak se žije z World Ventures. Ještě jednou děkuji vám za pozornost. Těším se na vás někdy příště a zase teda někdy naslyšenou. Dobrou noc. We have such a huge vision and it's working, it's happening
now everywhere people are getting the culture, it's spreading around the world, the love, the community, the family orientated. Now the whole Europe and the whole world is just in front of us all. It's just expanding more and more. I mean, it's gonna take over the world. And we're really making a living. We do not speak the same language, we have different colors, but we all love each other in one united family.